Ahoj, zdravím všichni příznivce grilování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dlouho jsem potom toužil, konečně jsem sehnal hovězí kladivo. Určitě jste nějaký videa viděli, v podstatě se s tou udělá trhaný maso, no ale měl by být ten efekt, že s tou kostí takhle prásknete a to maso samo odpadne. Tak uvidíme, jestli se mi to povede. Dlouho jsem to scháněl, nemohl jsem to nikde sehnat, až jsem to sehnal v Emifoodu. No a rovnou edici Saši Choco. Saši Choco se vyznačuje tím, že poslední 3 měsíce před porážkou ty jalovice krmějí kakaovýma bobama, tak by tam měl být cítit nádech 60% čokolády, tak uvidíme, jestli to tam bude, jestli to tam budeme cítit. No a pojďme se na to vrhnout. Takhle parádně to vypadá. A je jasný, že to musíme osušit. Prostě nic složitýho, klasicky to prostě otřem. Jinak samozřejmě je to klasická kliška prostě z nohy. Je to prostě udělaný akorát takhle na efekt. Ale nikdy jsem trhaný hovězí vlastně z klišky nedělal a nevidím důvod, proč by to nemělo být dobrý. No a samozřejmě musíme si to trochu očistit, protože ten tuk je tam zbytečný, maso je tučný dost samo o sobě vevnitř. A hlavně by se nám tam přes ten tuk nedostalo žádný koření. Takže je potřeba si s tím trochu vyhrát a zbavit to toho tuku na tom povrchu. Ten samozřejmě zděláme do burgerů. No a očistíme to úplně takhle až na maso. Nechceme tam nechávat ani ty blány, protože chceme vlastně se, aby to koření se nám dostalo co nejvíc dovnitř. Takže to prostě očistíme úplně krásně na masíčko. Tak myslím, že takhle by to mohlo stačit, že je to úplně parádní. Tady samozřejmě je ta kost, tak tam to čistit nemusíte. A jde nám ještě zůstalo trochu nahoře, tak to si jenom oškrábneme, očistíme. To máme na té kosti čistý. A určitě doporučuji svázat si to řeznickým provázkem. Mohlo by se to rozpadnout samo o sobě. Tak je lepší, když nám to ten provázek podrží. Dneska nebudeme vymýšlet žádný velký vázání. Prostě jenom kladáme 2 provázky a stáhneme to dohromady. Nebudeme to vázat jako roládu. Není důvod. No a takhle máme připraveno. Ale zbývá než to okořenit. Okořeníme klasicky SPG. Zase kdo chce, může si tam dát ještě nějakou vrstvu hořčice nebo něčeho podobného, aby se tam toho dostalo víc. Uvidíme, jak to padne, když tak to dochutíme, až to natráme ještě, ale myslím, že takhle to bude stačit. Tak takhle máme připraveno. Můžeme s tím do grilu. Budeme dneska dělat v keramice, grill rozpálený na 120 stupňů. Si ho otevřem. Koleno si tam pěkně posadíme. No a necháme dělat při těch 120 stupních, dokud to nebude mít krásnou kůru, než se nám to pěkně zakouří. Orientačně 65 až 70 stupňů, nic složitýho. Zavřem a necháme dělat. Utekly nám zhruba 3 hodiny, tak se pojďme podívat, jak to naše kladivo vypadá. Myslím si, že to bude akorát a že budeme vyndávat a balit do alobalu. Hleďte, za mě to vypadá úplně nádherně.
se schválně podíváme, jaká je v tom teplota. Bacha, ať vám to neskreslí kost. Ale 66, 66, 67. Za mě akorát. Tak si to vyndáme. Grill zavřem. Trošku si pootevřem vršek a zvedneme teplotu někde na nějakých 150, 160. Já myslím úplně parádní, ne? Co říkáte? Vypadá to úplně skvěle. Tak si sem dáme dvě vrstvy alobalu. Naše kladivo si přendáme. Dáme si tam takhle dva kousky másla. Ono nám to pěkně steče dolů. Zabalíme. Jdem to vrátit zpátky. Tak, kostí to dám dozadu. Tady je maso. Tak si do toho píchnem sondu. Se opatrně, ať to nemáte v té kosti. Jak jsme říkali, 66, 67. Cílovou teplotu jsem nastavil na 98. Zavřeme. Vemu červenou cibuli, už jsem ji rozříz, zapomněl jsem zapnout kamery, tak si ji nakrájíme pěkně jenom takhle na měsíčky, ideálně co nejvíc na tenko. Přendám do misky. Zasypeme špetkou soli. Přidáme špetku cukru. Promícháme. Přidáme trochu pepře. Vymáčknu šťávu z půlky limetky. Znova to lehce promíchnu. Zakápnu trochu olivového oleje. Ještě to znova promíchnu. Chce to nechat třeba aspoň půl hodinky, hodinku pěkně odležet. Pak to můžete dávat do nějakých jakýchkoliv sandvičů. No a jako další bude klasický koleslav, ten už jsme dělali několikrát, tak nic novýho. No a to je vlastně všechno. Dneska chceme vychutnat hlavně tu chuť toho masa. Tak nezbývá nic jiného, než počkat, než se maso udělá a budeme servírovat. Tak uteklo necelých 5 hodin. Sonda hlásí 98. To je přesně to, co jsme chtěli. Tak teď si to přendáme do termoboxu. Zavřem. Klidně tam tu sondu můžeme nechat, jo? Když máme dobrý termobox, tak to není problém. A necháme aspoň minimálně půl hodiny, ideálně aspoň hodinku. A necháme to pěkně odpočinout. Takže si uvidíme tak za hodinu. Tak utekla nám hodina. Maso v termoboxu má 92 stupňů, tak si to pojďme rozbalit. Vyndáme sondu. Opatrně to rozbalím. Tu nádheru. Přihnu provázek. Asi mi to půjde, ty ruky jsou dost mizerný. Tak to je mu nožem. Jeden. Druhý. Tak co na to říkáte? Já myslím, že úplně nádhera, ne? No a teď přijde okamžik pravdy. Mám jeden pokus. Chci za to kost vzít, praštit s tím o ten plech a mělo by se to rozletět to maso od té kosti úplně krásně. Tak uvidíme, jestli se to povede. Hele,
Úplně ne, ale odskočilo to úplně krásně. Tak si to rozebereme, hleďte, úplně krásně na trhačku, úplně parádní. Asi by to muselo být rozvařený výsto maso, což si zase myslím, že není úplně to, co bych chtěl. Ale hele, úplně úžasný. Horký to je, sakra. A to mám vlastně ještě pod bavlněnou rukavici pod tím. Ale myslím, že i tak je to úplně skvělý. Tak máme natrháno. Vymácháme si to samozřejmě v té šťávě, která už nám tady trochu tuhne. Nebo ten, to, co je vlastně z té klišky, protože samozřejmě je teplota někde kolem -1. Tak mám tady takovou nějakou dřevorubeckou bagetu. Dal jsem si ji na chvíli rozpíst do grilu. Tak jdou si dáme ten koleslav. Asi nemusíme žádný velký množství, chcem tam hlavně maso, tak tohle je spíš tak jenom na chuť. A koukám, že jsem tu bagetu zase lehce rozpek až moc, tak bude zase asi úžasně křupavá. Jenom mi někdo psal, že mi závidí, že to ukousnu, že s jeho kapačkama by s tím měl problém, nebo s jeho zubama. Tak nám dáme to trhaný masíčko, trhanou klišku vlastně, nebo i tórovo kladivo. Přidáme trochu ty červený cibule nakládaný. Takhle parádně máme připraveno a můžeme servírovat. Kost úplně krásně se oholila, takže perfekt. No ale vyndám si to. Kousek si uříznem, protože hele, no, už jsem to ulomil, ale nevadí. Samozřejmě to můžete pak takhle nakrájet na nějaký porce, napíchat párátka. A to není takhle veliký. A jdem na to. Úplně super. Maso skvělý. Skvěle udělaný. Jak jsem říkal, no, ta bageta je zase trochu přepečená, ale určitě se dá sníst. Tak to je dneska vše. Viděli jste tórovo kladivo od Emmy Foodu, tak případně, kdo si to chce udělat, tak se tam můžete objednat. Za mě to určitě stojí za to. To maso je zase trošku jiný, než když to děláte klasicky z podplečí nebo z čakrolu. To maso má trošku jinou strukturu samozřejmě, je tam víc toho kolagenu a za mě je to skvělý. Tak kdo chcete, zkoušejte, do komentářů pište, jak se vám to líbí, hlavně jak vám to chutnalo. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.